To nejde, hlavně to vybuchne. A budete všetci v nemocnici, vole. No, Áro, pojď. Kurva, každý, vole. Ty vole. Ty pičo. Tam je tla? Svítí? Svítí? Jo. Počkej, on fakt svítí, ty vole. Zamychej ho trochu. Protože furt jede. Nech ho vařit, vole. Ale už nefunguje. Dotyková vrstva. Tak je mokrá, vole, normálně ti mokrá ti nefunguje, ne přece. Samsung, kvalitní stroje, jo. Ty pičo, vole. Tak to se nebojím, že mě to spadne do vody. To nechci se zkusit hodit do friťáku? To mám dobrý, já to Ještě jde? přizrádiš telefon. Display svítí. Já jsem říkal, že minutu vydrží v pohodě. On je asi to... Těsno. To by mě nasrali, A já si to vole myslím, že těsné. jak mu to práskne. Tak vole, přes ten prasklý, přes tu prasklý sklo to tam musí natýct, ne? Přece kurva. Už stmavnul, ne? Docela. To spíš ale jenom to. Myslíš, že podsvícení? Pičo, jede, vole. Už Ukáž? Už nedal. Už ani nesvítí. Tak ho tam nejde. Ještě bych ho tam nechal povařit trošku. Ty jsi fakt nedělal srandu, ne? Víš tak, pořád. Už nesvítí, už nesvítí. Jasno. Vidíš to? A jako chceš ho použít jako reklamaci, jo? Máme pojištěné. Solidní roštovačka. Já se tě fakt nedovolám, ne? Jo, Ne, teď se zaostřila, ty se zase rozostřil. to jsi mi neřekla, jsem to zapomněla. Ale s tím mě teda hodně překvapil, že tak dlouho vydrží. Přes minutu 20, ty vole. Tak Minuta ho a půl. vytáhl možná. Takže mrtvý, tak to víc neublíží. To by potřeboval ten plast skoro.